Mladá Boleslav Baník 1-0, gol Vasila Kušeje, na který mu nahrál Marek Matějovský. 9. asistence tohoto veterána, je to aktuálně nejlepší ligový asistent. Odpoutal se v počtu asistencí od Kaspera Höjera. Přijde mi, že tahle dvojice má potenciál ještě i do příští sezóny. Ne? I při tom věku Marka Matějovského, že ten Vasil Kušeje je pro něj tak zajímavý spoluhráč. No, já to vezmu ze svého pohledu, ano, ano. Protože s Vasilem Kušejem jsem nikdy nehrál, ale pohybově je výborný, je to střelec, je to koncový hráč. Postavou podobný tobě, promiň, pokraču. Má 167 cm, já mám 178, takže postava je, Péťo, ty oči už jsou taky starší. Takový podsaditější je. Podsaditější, dobře, no. Ale je to střelec. On vlastně dá otázku a pak to charisma té otázky nebo tu šťávu té otázky úplně postane, ty vole. Tak klasicky, když hráč dá gol při zápase, no, vy to pustíte v televizi a řekneš, popište nám svůj gol, ty vole. No, to je podobný. On řekne, no tak jste to viděli, Jarda nacentroval a já jsem to tam nohou dorazil. Ty. Ne, tak pokračuj, teď svýho pohledu. No nehrál jsi s Vasilem Kušejem. Ne, ale Mára Matějovský, protože má fantastické přihrávky z první průnikový přihrávky do šance, potřebuje tyhle ty hráče, kteří jsou ochotní běhat a běhají rychle a umějí si naběhnout. Ideální spolupráce pro Boleslav, nemyslím si, že to bylo prvně, kdy takhle řešili finální fázi, krásný gól a vyhráli s tím zápas. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.